Dobrý den, vítám vás u mého dalšího let's play na hru Gothic 2. Nějakou dobu už jsem nehrál, protože mi nešlo natáčet, nevím proč, ale už to jde. A můžeme se hned vrhnout na dalších plno úkolů. No a já se hlavně chci teda už někomu přidat, protože už mě to doopravdy vadí, že už několik dílů a ještě u nikoho nejsme. Tak. Nevím, ke komu se mám jít přidat. Možná k žoldákům. Ale já chci sem k domobraně. No ale... Tak honem. Ty byliny pro Konstantina, já nevím, ke komu jsem se v posledním díle rozhodl, že se přidám. Takže... Jo. To je ten seznam. Tady toto, jo, tak ukaž. Léčivá rostlina, léčivá bylina, léčivý kořen, no teď ohnivý věci, goblinní bobule, dračí kořen, no, kněpoč byly a tak dále. Takže co tady mám? Léčivá rostlina, léčivá bylina, mám i léčivý kořen. Nemám léčivý kořen. A to je na prd. Jakže... To nechtěl. To taky ne. To taky ne, jo. Ne. Jo, takhle. Kolik mám sílu? 10. Sakryš. U koho se cvičila síla? Už nevím. No. Půjdem prostě... někam. Uvidíme, kam dojdem. Já se zkusím přidat k žoldákům. Ne. Nebo ne, ne. Přidáme se tady někomu. Z mých... nejoblíbenějších spolku nebo táboru, takhle jak z Gothica jedničky. Budu tomu říkat tábory. No. Takže... Jo, ale nám tady minule před umřel ten chlápek, že? A to není moc dobré. Ups. Co teď? No. Komu se mám přidat? No k tomu Konstantinovi to bude trošku problém. Protože vím, že jsem prodal ten goblinní ten. Teda ne goblinní. A no, prostě tu jednu rostlinu. Asi se přidám tady k tomu. A to bude trošku větší problém. To bude trošku větší problém. No. Tak já to tady zkusím vyzabíjet, já vím, že to asi nedám, protože tam je pak... jak už se jmenuje, prostě ta černá věc. Cože, oni už se zase despawnli. Pojďte. Asi nedám, že? Mám taky tušení. Sakra, ona je nade mnou, to mě teptá. Hm.
OK, no. Tak jo, jsme mrtví. Takže načtem hru. Bože. Já nevím, co mám udělat, já jsem si to pěkně potentoval. No. No, teď co mám udělat? Ten je mrtvej. Tady jsem prodal, abych měl na mapu. No nic, půjdem už od lakum. Jinak to nevidím. Tak jdem. To bude zase dlouhá cesta, bože. Jak mě ty cesty nebavijou. Vás určitě taky ne. No, už je docela pozdě a já jsem unaven, takže budu mluvit trošku divně. Možná už jsem tak mluvil, možná budu mluvit moc potichu, nevím. Ale doopravdy není mi ani moc dobře, ale to je jedno. Půjdem prostě k žoldákům a to je špatná cesta, že? Jo. Bože. Ne, nebudu se naštvat na... No prostě. Víte, co s tím jsem chtěl říct. No. Zajímalo by mě, jak se jmenuje. On je v každém díle prostě bezejmenej. Tady ta naše hlavní postava. Jednice se nijak jmenoval. Ve dvojce se taky jmenuje. No, nějak. No, jdem dál, tady tomu řeknu. I've changed my mind. I'll pay you the 10 gold coins. Wonderful. Better late than never. And now? I need your help. If it's absolutely necessary, what's wrong? The farmer Akil is under attack by mercenaries. What? Those riffraff are hanging around on Akil's farm? Then let's not waste any time. Follow me. OK. To je taky jedna parádní věc. Protože oni zabijou žoldáky a já dostanu zbraně, které jsou doopravdy za hodně moc. Teda myslím, vím, že jsou silný. On tak. Já už si to moc nepamatuju. Přece jenom jsem to hrál hodně dávno. A taky ten můj let's play chvilku jde, chvilku se mi nechce natáčet, no větší chvilku se mi nechce natáčet, pak natáčím a nejde mi natáčet a zas natáčím. Ale teďka už to snad bude pravidelný, protože jestli se něco stane, tak už nevím prostě. Jo, protože teď já budu fakt už úplně naštvaný, jestli se něco stane. Počkat, zatím tady nikdo není. Ani nebojuje. Jak je to možné? Now watch how this works. Takže asi bojuje. Já bojuje. OK. Já budu jenom čekat. A vylutuju je. That's it for you. Hey, you. Thank Innes. I thought my time had run Not out. Not even any My gold. Name is Akil. I farm this humble piece of land. Who were those people? Those were mercenaries from Onar's farm. Those bastards don't know anything but plunder and murder. I'd been fearing the worst. Well, thank Innes it didn't come to that. Tell me, what can I do for No. What about a few gold pieces? I'm afraid to disappoint you. All I can... Okay. What did the mercenary... You don't know that mean...
Sure. Where can I find Ona? Just go back down the stone steps and follow the road to the east. At some... Jo, to všechno už znám. I've gotta go. So long. No. Tak já mám ty... All right. That's that. I'll be off then. Jo, běž si. Takže tady je jejich zbraň. No. Myslel jsem, že teda byly lepší. Ty zbraně, ale tak. Tak co? To asi bylo v tom datadisku Noc zábrana, tam byly hodně silné zbraně. Počkat, sem ne. Dolů, já musím dolů. Já se zkusím. Uložíme to. Ukládám, honem, ukládej. Tak, vylez. Tak, jsem mrtvej. Jo, je to lepší, když půjdu po cestě. Doufám, že to nespadne. Jo, dobrý. Jede to dál. Tak jdeme dolů, půjdeme k žoldákům, k ním se když tak přidáme a pak se uvidí. Já když tak budu hrát za kamerou a uvidíme, co se bude dát dělat. Já mám nějaký byliny a další rostliny. A i houby, a já to teď brát nebudu, já to když tak offscreen udělám. No. Co teď? No. Vím, co udělám, až přijdu k té farmě. Budu se chtít k ním přidat. Ale co mám dělat teďka, když tady půjdu? Tady už jsem byl, že jo? Ne, už si vzpomínám. Tak. Honem. Bože, škoda, že tady není akrobacie, jak byla v jednice. Tudy asi. Tak už mám mapu, takže můžu být úplně v pohodě, najedu špatně. Bych došel asi do zásek do nikomu. No nic, jdem rychle, nebudem to zadržovat. Ani nevím, jak dlouho už natáčím, ale zatím to bude chvilka. Takže já si teď zapnu stopky. A jdem k velkofarmáři, ale k žoldákům. Oho, co tady máme? Možná kopřiva. Co je toto? Jo, kopřiva, samý kopřivy, bože. No, mně se zdálo, že jsem vzal a jí. Ohnivé bílý. Tady nic, no. Tak. Jdem správně, doufám. Jo, tady už jdem správně. A zase ne. Takže... teď jsem se zase otočil určitě správně. Ne. Takže přesně tudy. Goblini buble. Jo, jdem přesně tam, kam máme jít. Jujdo, chňopovci.
A vlci. Doufám, že si mě ani jedna z těch ani jedno z těch monster nevšimne. Ani tady ty mouchy dole. A už si mě všimli. Plav, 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 prosím tě, rychle plav. Musím uznat, že Gothic je jedna z mála her, které mají divnou grafiku, ale strašně moc se mi líbí ta grafika. Tady pozbírám. Ty kytky nějaké, co tady jsou, tady ještě něco je. Tady tráva z bažín. Sakra, už jsem chtěl říct, že půjdu do bažinyho tábora. Ale to je vědnice, no. Co to tady máme? Tráva z bažin. To nic. Tak, Adem. Adem, Adem, Adem. Tak, teď. No to by teda nezautočím, protože vím, že by mě zabil. Já jsem level 2. Nebo spíš úroveň 2. No. Jdem honem. Bože, tady ta cesta je strašná. Doufám, že tady ten mě nebude chtít zabít. Dobrý. Je to cajk. Tady to vezmem taky bokem. Protože nechci žádný problémy. Protože vím, že tam někdo je trošku vyznaštvaný. Na, nevím na koho. Nebo tak nějak, já už si to nepamatuju teda. OK, tak jdem. That was obvious all along. Hey, where do you think you're going? To the house, of course. Onar pays us not to let guys like you in here. I want to talk to Lee. What do you want from him? I want to join the mercenaries. Fresh cannon fodder. Then go on in. Lee's in the right wing. Don't even think about wandering around anywhere else. But above all, leave Onar alone. He doesn't like it when people talk to him without being asked. Especially not guys like you. Takže Lee je v jakém křídle? V pravém. Who the devil let you in here? What are you doing here? I thought you were dead. What makes you think that? Gorn told me it was you who brought down the barrier. Yes, that was me, all right. I never would have thought that a man could survive something like that. What brings you here? You aren't here without a reason. I want to join you. I'd hope you say that. I can use every able man here. The last mercenaries I accepted have done nothing but stir up trouble. In principle, you can start right away. Well, first there's one or two things we need to get straight, but it's no big deal. Takže, What do I have to get straight before I can join you? Onar, the landowner, is the one who employs us. You can only stay on the farm with his approval. And then there's the boys. I can only accept you if a majority of the mercenaries agree that you join us. But don't go to Onar before everything is straightened out. He's a very impatient fellow. Okay, okay, okay. How can I convince the mercenaries to vote me in? By doing what is expected of you as a mercenary, I should say. Talk to Torloff. He's usually outside in front of the house. He'll put you to the test. If you can pass that, you should have earned a large part of the necessary respect. He'll tell you everything else you need to know. Okay.
Gorn told you about me? What happened to him? You remember him, don't you? Sure. He got caught by the Paladins and was sent back to the Valley of Mines with a penal convoy. If the road to the Valley of Mines wasn't plastered with Paladins and Orcs, I'd have... But the way things... Okay, to jsou jenom keci o Gornovi. What exactly are you... Quite simple. Onar hired us to defend his farm, and that's exactly what we're... But our reward... And what is your... Essential... Jo, jo. Takže... No, to mě stačí. Takže... Tebe nechcu... Tebe taky ne. No. Půjdem za... nějakým... tebou. What do you want from me? Nothing you can do about it. I want to join the mercenaries. Oh, and why do you think I should be in favor of you being accepted here? Nothing amazes me anymore. No. No idea. You tell didn't me. Get that from me. Put me to the test. Did Lee send you to me? He said you would help me. Fine. So here we go. There are two things you have to do before you can join us. First, you have to prove that you're capable of mastering the tasks that you will have to fulfill as a mercenary. Get that from me. I'll put you to the test. And second, you have to earn the respect of the other mercenaries. He thinks this is easy. It can't go on like this forever. Well, how can I earn the respect of the other mercenaries? For most of them, it'll be enough if you fulfill your task and pass my test. But you'll have to find some other way of convincing some of them. Tell me that isn't true. Some will try and exploit your situation, and others may not like your mug. You should try to get along with as many of the boys as possible. But if nothing else helps, then you can always take part in a duel. If you win, you'll earn the respect of most of them. But watch out that you don't kill one of them by accident, because then you'll have a big problem. Okay. Can you help me improve my abilities? I could show you how to use your strength better in close combat. Oh yeah. A lot of fight the same. Don't say you didn't know that. I want to improve my lepší schopnost. Je to jo. A toto? Jo. Tak. Co? Sílu mám 20. Yes. Mám ještě. Jo, mám. Takže... Co potřebuju? Já potřebuju sílu... Když už mám toto... Když to ubírá 25. OK, super, máme novou zbraň. No, ale pro dnešek by toto asi stačilo. Jo, je to takový začátek, já se do toho musím dostat. Takže já se s vámi zatím loučím a čau.